Stavění máje je již nedílnou součástí konání hodu na podluží. Nejinak je tomu i ve Tvronicích. Postavením máje je symbolicky oznámeno, že ve Tvronicích je na hody vše připraveno. Je to součást těch hodů a je to ta chlapská vlastně taková ta práce a ten symbol, který k těm hodům vlastně patří, a aby i to široké okolí vědělo, ano, tady jsou hody. Pojďte všichni k nám se bavit a zaspívat si. Jak je těžké postavit vlastně tu máju, skoordinovat tady ty lidi, aby tě poslouchali, aby to všechno fungovalo, aby se nikomu nic nestalo? No, tak každý je tady vlastně na vlastní zodpovědnost, tak si musí uvědomit, co se všechno může stát za nebezpečí. No, je to kus stroma, že? Když praskne lano nebo šprajc náhodou, tak může být nebezpečí, neštěstí na světě raz dva. No. Jak ses vlastně naučil stavět máj? No tak to jsem se dostal jako jak slepý k huslám, jak se říká, no prostě bude se stavět rukama a starosta říká, když jsi si vybral, dovézl, zrapantoval, tak si ho aj postav, no to bylo všecko. No a děda Skočík už je na oném světě, ale z kostic, tak s tím jsme spolupracovali hodně roku, no takže díky jeho zkušenostiám jsem se to naučil. Jak to probíhá, kdyby se nám to mohl nějakým způsobem popsat, ta mája, to stavění, vlastně od toho přivezení toho dřeva sem do Tvronic? Začátek je v tom, že jsem si do lesa první něco vybrat, což je dneska čím dál složitější, no a potom dát chasu dohromady a zapřáhnout a jet do lesa proto. No. Takže naložit, dovést a kluci to musí ostruhat, tady pan Kořínek z Lánžota, který s náma spolupracuje, tak to buď s klukama jeho, nebo s bráchů, to takzvaně splatuju, zřežu ty spoje a potom já to teda dojdu a okovu to, aby to držalo pohromadě. No. Takže no a potom už dojde k samotnému stavění. No. Dími, hore, dobrá, oči, Kiko, hore, dobrá. Postavit 29 metrů dlouhou máju není nic jednoduchého. Každá parta u šprajců musí poslouchat pokyny a spolupracovat tak, aby nedošlo k úrazu, popřípadě se mája nezlomila. Ruční stavění máje ve Tvronicích mají svou tradici, ale ne vždy tomu tak bylo. Vzhledem k tomu, že tady hodně drahno dlouhých let se stavila mája pouze jeřábem, tak jsme se dohodli, že bychom to zkusili obnovit tu tradici, jak dřív to stavili ty naši rodiče, že bychom to zkusili rukama postavit. Je fakt, že jsme možná tak 2 roky přemýšleli a domlouvali se, jak to úsilí znovu zbudit v těch chlapech. Pak se to teda podařilo, i když jsme to stavili poprvé, už je to více jak 15 let, tak v záloze nám za rožkem stál jeřáb, protože jsme si nebyli jistí, jestli se nás sejde tolik, ale opravdu hned na poprvé se nám to podařilo a od té doby už jedeme teda rukama. Je problém teďka sehnat těch chlapů, aby přišli a pomohli projet ze začátku, jak jsi říkal, že s tím byl trošičku problém nebo trošičku strachu? Ne, musím říct, že jsou opravdu překvapený, že od toho prvopočátku, co jsme začali, tak si postupně ty chlapi rozebrali ty šprajce a už každý ví, u kterého stojí, jsou to skupinky kamarádů, spolky, takže opravdu už to funguje velmi skvěle a chtěl bych za to také samozřejmě poděkovat.